Víte, proč je nejlepší mít terasu z kompozitního materiálu Twinson? Protože se můžete spolehnout na řadu poctivých vlastností. Twinson je velmi pružný. Když ho prohneme, vrátí se do původního tvaru. Pokud stejným způsobem namáháme jiný dřevoplastový materiál, zůstane trvale zkroucený. Twinson vydrží mimořádnou zátěž až 1800 kg na metr čtvereční. Jiné materiály nevydrží více než 450 kg na metr čtvereční. Materiál Twinson snese i velmi náročný provoz. Následky nárazů padajících předmětů, posunování nábytku či chůze na vysokých podpacích jsou minimální. Jiné materiály tolik odolné k poškození nejsou. Twinson je bezpečný, ohnivzdorný materiál se samozhášecím efektem, zatímco jiná dřevoplastová prkna nemusí grilování přežít. Na terase z Twinsonu nemusíte mít strach ani o zdraví svých nejmenších. Je zdravotně zcela nezávadný. Splňuje dokonce evropskou normu pro materiály používané na výrobu hraček. Zjistěte více o terasových systémech Twinson a nechte si vypracovat cenovou nabídku ještě dnes.